Krásný den, milí přátelé, tančímživotem.cz. Vztahy mezi muži a ženami. Obrovské téma. Jak to udělat, aby jsme měli hezký vztah, aby jsme měli pocit, že žijeme s ideálním partnerem a cítili lásku a úctu k tomu druhému a cítili se milovaní. Pokud to tak úplně nemáte ve svém životě, pokud hledáte partnera, nebo nejste úplně v pořádku, pořád něco řešíte, pak zkuste tenhle malý testík, který vám hodně pomůže k tomu zjistit, jak s těmi dvěmi energiemi to máte ve svém nitru vy. Vemte si množinu všech mužů na světě a vytvořte si ve svém nitru takového zástupce muže, takový zosobněný muž. A na druhé straně udělejte to též s ženami. Smíchejte všechny ženy světa a vytvořte takovou zástupkyni, takovou zosobněnou ženu. A teď mi řekněte, jaký pocit z těch dvou máte. Zavřete si k tomu oči a na stupnici minus 10, což znamená příšerný pocit, po stupnici plus 10, což znamená pohoda, láska, západ slunce, koťátko. Dejte si čas chviličku a zjistěte, jakou pocitovou známku jste dali muži a jakou pocitovou známku má od vás ta žena. Máte? To víte hned. No a teďka si sami řekněte, jaká známka to je. Pokud máte ty známky rozdílné, tak stejně tak máte v sobě rozdílné nastavení těchto dvou energií nebo pocit z nich a pravděpodobně máte stejný pocit ze svých rodičů. Pravděpodobně, samozřejmě, že jsou výjimky. A pravděpodobně to tak máte nastaveno už z generací, už z toho, co jste skopírovali. Když je to hodně nevyvážené a to bývá různě, tak pravděpodobně nemáte úplnou pohodu ve vztahu. A bude moc dobře, když se posunete ve svém životě k tomu vyrovnání. To samozřejmě nejde na povel. Jak z toho ven a jak to vyrovnat? Více samozřejmě těch doporučení máte pod videem. Máte tam i nádhernou meditaci, kterou si doma krásně zvládněte a hodně vám pomůže. Já třeba na terapiích individuálních, které s lidmi dělám, také tam je napsáno více. Právě na tom základě toho původního domácího prostředí a těchto prvních dvou energií, které nás samozřejmě všechny ovlivnily, všichni máme maminku a tatínka, tak na tomhle tom se dá hodně zpracovat, změnit, uvolnit emoce, bolesti, rodové programy, programy z generací, které se táhnou rodem, tak se dá udělat spousta práce. Opravdu vám moc doporučuji, asi, a pokud máte ty energie v nepořádku, tak to máte v sobě v nepořádku mužskou a ženskou polovinu svoji, dát si to do harmonie. Bývají různé kombinace. Žena, když má tu ženu níž, tak má co dělat se svou opravdovou sebeláskou. Většinou to bývá skopírované od žen v rodu. Někdy to máte zase naopak, že máte špatný pocit z muže a pak si přitahujete partnery, kteří vám ten pocit stále hrají podobný. Takže buď nějakou terapii, tady tyhle ty meditace. Každopádně, pokud toho dosáhnete, pokud se vám na vaší cestě podaří ty energie srovnat, ideálně obě dvě na číslo 10, tak 100% ve vašem vnějším světě se to projeví tak, že tam budete mít partnera, který opravdu bude přispívat k vaší pohodě. Bude tam velká vzájemná úcta k druhému pohlaví, jak jeho k vám, tak vaše k němu. S touhletou vzájemnou úctou a obdivem cítíte, jak se tyhle dvě energie krásně doplňují, jak jsou si nádhernou oporou a jak společně tvoří takové větší dílo než každý sám. A přitom v tomhletom vyrovnaném vztahu vy můžete růst, vy máte svobodu. On vás nijak neomezuje. Věřte, že takové vztahy jsou možné, existují a je to nádhera v nich žít.
Jestli potom toužíte, existuje určitě cesta, abyste tohleto zažívali a abyste to v životě měli. Já vám to moc přeji, protože svět stvořený a složený z takových párů nádherných, zářivých, doplňujících se, lásky plných, bude krásný svět. Tyto lidé budou vychovávat děti v lásce a tenhle svět bude opravdu velice pěkný. Takže přeji každému, ať se mu to podaří. Více teda pod videem a na stránkách tančímživotem.cz. Mějte se krásně a ženu i muže na 10.